Pokaždý, když probudím se do kalnýho rána, podívám se z deštivýho okna k továrně. Přestože vím, už to nesměním, tu dnešní bitvu s časem prošvihla jsem a lípy mám porový. Příšerně horký čaj, 4 věty s kámoškou, špička dopravní vláda před sámoškou. Nestihla jsem jeden výtah, půl minuty hledám klíč, to je důvod, proč teď vítám. Dobrý den. Jste tak dlouho? Odbyla celá, bylo čtvrt a bude půl. Ujel vlak i poslední metro. Tady vykopali nějaké metro? Vždyť mimořádná linka Praha Tokio. Víte co? Radši si sedíte. Takže obecná rovnice. Kdo mě to řekne, prosím vás, to už byste měli vědět. Páku, najdu tě. Danieli, schovejte mobil. Tak promiň. Ráda se v tabuli. Ještě spí a spí a spí dívka zakletá. Pane, co jste dělat večer? Jdu do vagonu. Zase? A co? Dneska budeme probírat alkany a všechny vás naučím metan, etan, propan, butan, pentan, hexametan, oktanon, dekan. Nikolasi, zdřímni si doma, tady budeme pracovat. Jak můžeš bejt tak krutá? Adam, z kterých dvou prvků se budou skládat uhlovodíky? Uhlovodíky, takže z uhlíku a vodíku. Tomáši, prosím tě, značka uhlíku. Značka vodíku. Ane, ty pořád ještě nemáš nachystané věci? A co zase já? Ten problém jsem mám materiál. Už mám nějaké věci, jsem nějaký pes. Ane, ty zase chceš mít problémy? Můžu mít 100 průšvihů a bejt jen nešťastnej, to nevadí. Toto je filtrační aparatura. Nákres bude tužkou, podpis bude průpiskou. Dominiku, co to je? Co to nakreslil a čím to píšeš? Já nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, ale tu mám amatérsky chudou. Z kreslení jsem vždycky mýval 5. Jak jsou ty holky? Čekal jsem na pěle, jestli tam nejsou. Dobrý den, holky. Můžete mi říct, proč se tuště? No mě bolí noha. Bolí hlava. Ženské problémy. Ženské problémy. Je, pak ty pár.
všechny cviky, hadla, prádla, těžký činky. Kde jsi včera byl? Jsem byla nakupovat s Vyčině s mamou. Místo školy? Jo. Nechápu fakt. Bude pršet? Možná. Wendy, prosím tě, mám na tebe takovou prosbu, jestli bys za mě nemohla vzít hodinu teďka v 9 tebe, potřebuju akutně jít pryč. No dobře. Jo, děkuju moc. Kávu si osladím o trochu víc. Pozvěte se. Hnedka zkouší všechno zavřít. Tak. Kolika to je? 21. 21, 2 plus 1 plus 6. Lukáš Šnebe. Pojď Šnebásku, pojď. Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. Tak. No tak třeba nejvyšší horu České republiky. A něco jsi naučili. Jak nenaučili. Nenapovídat. No, tak. Asi dřív. Dřív? Máš za 5 odchod. Proklínám, ty tvoje ústa proklínám. Čekám na signál, z nebe nepřichází a tak čekám na... Co chce pan Vratislav? No, záchod. Vyšla si z vyjebané dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny, za celou splniť si svoje vidiny.